Většinu toho, co se naučíte, v životě použili. Dnes se vám určitě nezdá, že byste všechny tyto znalosti mohli využívat, ale do budoucna zjistíte, že tomu tak je. To, co znáte, to vám nikdo nevezme, a tak pokračujte dále v nabývání vědomostí a znalostí, snažte se být odborníky ve své profesi a hlavně lidmi, kteří budou uznáváni pro své vlastnosti osobní. Nyní bych poprosila, aby se vám představila skupina My sami, takže bych poprosila Tomáše Štefku. Písničku s názvem Vyspovídat. Přeji vám všem krásné a příjemné odpoledne. Milé děti, tak přesně takhle jsem vás oslovil 1. září v roce 2006, kdy jste poprvé seděli ve školních lavicích v první třídě a slavnostně jsme s paní učitelkou Janouškovou zahajovali nový školní rok. Celý rozechvělí jste očekávali, co se bude dít, a celý nedočkavý jste se těšili na jedničky, razítka a pochvaly. A pak začal běžet jeden školní rok za druhým a 9 let uplynulo jako voda. A my se opět setkáváme na dnešním slavnostním setkání, abychom společně zakončili první důležitou etapu vašeho života. Etapu, během které jste získali základní vědomosti, dovednosti a schopnosti, které budete využívat ve svém dalším studiu i životě. Velké poděkování za to patří všem paním učitelkám a učitelům, se kterými jste se během celé docházky setkali. Věřte, že vám všichni předali jenom to nejlepší, co mohli, a jsem přesvědčen o tom, že jsme se všichni řídili starořeckým citátem, který máme i v úvodu našeho školního vzdělávacího programu. Žák není nádoba, když se má naplnit, ale pochodeň, která se má zapálit.
Tak snad se povedlo v každém z vás zapálit, když ne celou pochodem, tak alespoň malý plamínek zájmu o další vědění. Nyní je třeba si pořádně odpočinout, protože 1. září znovu zasednete do školních lavic, možná opět trochu rozechvělý, nedočkavý i zvědavý. Ale to už bude jiná škola, ta střední. A vy vstoupíte na novou cestu poznávání kamarádů, spolužáků i lásek. Na ní vám přeji hodně úspěchů a splnění všech očekávání, přání a snů. Doufám, že se budete na svoji základní školu rádi vracet. Setkávejte se i po letech. Je krásné vidět v proměně času své spolužáky a kamarády, se kterými určitě rádi zavzpomínáte na krásné chvíle ve školních lavicích. Nezapomeňte poděkovat i vašim nejbližším, zejména rodičům. Poděkovat za pomoc, podporu a péči, které se vám od nich během celé školní docházky dostávalo. Určitě vám budou pomáhat i nadále ve chvílích, kdy si sami nebudete vědět s ničím rady. Závěrem dovolte i mě, abych poděkoval vám všem, kteří jste reprezentovali naši školu v olympiádách, vědomostních soutěžích a sportovních akcích. Vždy jste šířili dobré jméno naší školy na úrovni města, okresu i kraje. Za to vám všem patří velké díky. Děvčata, chlapci, do dalšího života, do té druhé, neméně důležité etapy vám přeji pevné zdraví, hodně štěstí, úspěchů a všechno jen to nejlepší. Ať se vám daří v dalším pracovním i osobním životě. Vážený pane řediteli, milí učitelé, vážení rodiče, milí deváťáci, přišel jsem za vámi, abych se s vámi rozloučil nejenom za sebe, ale hlavně za naše město. Jsem velmi rád, že jste 9. třídu dokončili, protože kdo nedokončil 9., jako by nebyl. Tím, že jste dokončili 9. třídu, vám zároveň končí dětství. A nezoufejte, život nekončí. Naopak, odteď se budete bavit daleko víc, protože vás čeká studentstva, studentská léta, možná učňovská, to ještě nevíme, já nevím, kam jste se přihlásili, ale zkrátka dobře, ty roky, které teď nastoupí, budou daleko zajímavější, já jsem to zažil osobně. A k tomu vám chci popřát, abyste hlavně ty střední školy dodělali, protože zase jenom dokončená střední škola má smysl a posune člověka dál. Po skončení střední školy můžete nastoupit do nějakého podniku nebo si založit vlastní firmu. A to konec konců ocení naše město. Chtěl bych vám ještě jednou poděkovat, nejenom vám, ale hlavně vašim učitelům, kteří jste 9 let pečlivě a hodně usilovně pracovali. A ten výsledek se tady dostavil. Chci vám také popřát, podobně jako pan ředitel, že nejenom škola, nejenom studium nás naplňuje. Přeji vám hlavně do budoucna hodně, hodně zdraví, to potřebujeme všichni. A po těch studiích očekáváme od nás z města, že se k nám vrátíte, že budete vzdělanější a nám ve městě pomůžete posilňovat naše povědomí, vzdělanost a kulturu a všechno ostatní. A vám všem, panu řediteli, učitelům, rodičům a konec konců dětem, přeji celého srdce krásné prázdniny a pěknou dovolenou. Dámy a pánové, ať se vám daří. Na nás dlouho dívá a prosím.
vítáme na dnešním slavnostním rozloučení se žáky a žákyněmi 9. ročníku Základní školy Sokolovská. A je to tady. Možná si to ani neuvědomujeme, ale teď probíhají poslední okamžiky, kdy se vidíme takto pohromadě. Tento konec roku pro nás není zdaleka tak obyčejný jako ty předešlé. Dokončili jsme základní školní docházku a musíme se rozloučit. Už nejsme malé děti. Dospěli jsme a čeká nás další životní krok. Už nebudeme zasedat do stejných lavic, trávit společně přestávky a nikdy dlouho nekončící vyučovací hodiny. 1. září se už bohužel nepotkáme v naší třídě. 9 zdánlivě dlouhých let uteklo jako voda. Byly to roky zákonem stanoveného nuceného stávání, utrpení při písemkách, zkoušení, však to znáte. I přesto musíme přiznat, že v našich vzpomínkách převažují ty světlejší okamžiky, chvíle, na které nikdy nezapomeneme. Vlastně to není tak dávno, co jsme se jako malí cepelti na parádění a plní očekávání hrnuli do 1. třídy. Díky laskavému přístupu paní učitelky jsme úspěšně zdolávali záhadné tvary, kterým se říká písmenka a číslice. Statečně jsme střebávali další a další vědomosti, abychom je využili v životě, jak jsme často slýchávali. Stateční museli být i naši rodiče, kteří si určitě občas obavou kladli otázku, co z toho našeho dítěte bude. Prožili jsme nespočet skvělých chvil, na které jistě budeme všichni rádi vzpomínat s úsměvem na tváři. S radostí jsme si užívali školní výlety, kde jsme krom jiného poznávali krásy naší země. Někteří navštívili vzdálenou Anglii, Německo či Rakousko. Také jsme se snažili reprezentovat naši školu na různých soutěžích a olympiádách. Navazovali jsme nová přátelství a potkali i první lásky. Ale nemyslete si, někdy to nebyla ve škole vůbec legrace. Nastaly situace, kdybychom se raději pomocí kouzelné hůlky vypařili někam hodně daleko. Například při zkoušení v hodinách matematiky nebo při psaní testů z různých předmětů, kdy jsme se ale snažili ze sebe dostat to nejlepší a prospět s co nejlepšími známkami. A teď každý se vydáme jinou cestou, naplnění cennými informacemi a hezkými vzpomínkami. Za ně upřímně děkujeme všem učitelům, protože se nám snažili předat své znalosti, zkušenosti, zkrátka připravit nás do života, i když to s námi neměli vždy jednoduché. Nemalé poděkování patří také našim paním učitelkám třídní. Marie Judové, velké díky si určitě zaslouží naši rodiče, kteří nám vytvářeli zázemí a byli vždy naší oporou. Závěrem tedy díky. Díky všem, kteří se snažili o to, aby z nás byli vzdělaní a slušní lidé, jež se budou umět postavit ke všemu čelení. Jedna etapa končí a další začíná. Tak tedy vykročme. Brána dospělosti se otevírá. Dostává knihu za účast ve vědomostních soutěžích a olympiádách z angličtiny, matematiky a biologie za pěkný prospěch a pomoc spolužákovi. Další knihu dostává Lucka Teplá za sportovní reprezentaci školy, za nejlepšího pokladníka, za pěkný prospěch a za účast v olympiádách z matematiky a z angličtiny. Radim Kučera, Markéta Kutilová, Tereza Kutilová, Hana Nedumová, Jana Rosová, Míša Srázavová, Josef Solák. Dostává knihu za práci třídní samosprávě. Zdeneš Kapka dostává knihu za pěkný prospěch a sportovní reprezentaci školy.
Kuba Karba dostává knihu Za práci pro třídu. Kristýna Kovářová dostává knihu Za pěkný prospěch a sportovní reprezentaci školy. Radim Kučera dostává knihu Za sportovní reprezentaci školy. Tereza Kutilová dostává knihu Za pěkný prospěch, prospěchy v olympiádách, matematiky, češtiny a za práci pro třídu. Hana Nedomová dostává knihu Za práci v třídní samosprávě, za reprezentaci školy v olympiádách. Je od skupiny Krištof a má takový příhodný název Cesta.
vašeho mladého života, spoustu úspěchů v osobním, ale samozřejmě i studijním životě a v tuto chvíli hlavně krásné prázdniny. Tak nashledanou.